Na operaci jsem se rozhodla jít, protože jsem si prožila v pubertě také zlé období, kdy se mi vlastně spolužáci a i různí lidi v okolí posmívali a házeli na mě různé posměšky a nadávky a přirovnání. Vadí mi to vlastně, že si ho každý všimne, to, že jde vidět, je velký. Vadí mi hlavně tady ten hrbol a to, že špička je taká široká. To je můj sen, prostě od té doby, co se začali prostě lidi všímat a já vlastně sama na sobě, tak se těším, jak budu jiná, prostě nová. Ten nos je celkově příliš velký do toho obličeje. Dominantní je tady samozřejmě ten hrbol, který bychom odstranili a srovnali ten nosánek do rovna. Nebudeme z toho dělat žádný pršáček, prostě krásný rovný nos. S tím souvisí to, že musíme zmenšit taky tu špičku samozřejmě, zkrátit celkově ten nosánek tímto způsobem a zjemnit tu špičku, která je příliš široká, tak aby ten nosánek celkově byl úzký. Je potřeba si uvědomit, že když uděláme jednu změnu někde, je potřeba udělat změny i jinde, tak aby ten nos zůstal v proporcích, aby jsme to nerozhodili proporčně. To znamená, že když odstraníme ten hrbol a srovnáme ten nosánek do rovna, vidíte sama, že ten nos pak by působil ještě delším dojmem, jo, než před tou operací. Takže je potřeba ten nosánek taky zkrátit dílkově, to znamená udělat na tom nosánku toto, aby se nám celkově zkrátil, aby ten úhel mezi tím nosem a rtem jsme měli zhruba kolem 90 až 110 stupňů. Vidíte, že i u celkem středně velkého hrbolu, kdy se to jenom srovná do rovna, že to výrazně ten obličej celý zjemní. Jo, a to nejsou velké změny, tady se bavíme o milimetrech, ale přitom ta změna je nepatrná, drobná na tom nose jako takovém, ale v rámci toho obličeje to potom udělá strašnou změnu. Zítra vyndáme tu tamponádu, abyste mohla přes víkend dýchat už nosánkem. U sádru teďka stejně týden sundavat nebudem. Zítra se vyndá ta tamponáda, pak se domluvíme, kdy přijdete, aby jsme to celý přesádrovali. Vyndáme jeden ten stýžek, který nám drží tu nosní přepážku. Pročistíme a pak se domluvíme už na sundání té sádry. Jo? No. Otekla jste, ale není to nic hroznýho, je to takhle, to bývá normálně. Modřinky pod očima žádný nemáte, takže je to fajn. Všechno šlo při operaci dobře. Ten nosánek vypadá tak, jak jsme se domluvili. Nosánek je pěkně rovnej z toho profilu, jo. Úzkej. Nemáte stále žádný pršáček, jsme nedělali, to jsme si říkali. Pěknej nosánek, akorát košem obličeje. Tuhle sádřičku, já vám teďka tady zabalím, vemete si ji sebou. Budete si ji na ten nos přikládat na spaní, ještě tak asi týden na noc. Ty vole. Nosánek jsme udělali úplně rovnej, krásně, bez toho hrbolu. Nedělal jsem vám žádný pršáček, takže ten nos je úměrně dlouhý, aby to šlo k vašemu obličeji, protože si myslím, že to je docela sexy. Takže vypadá to pěkně. Teďka týden to zhruba necháte takhle, jak to je, aniž byste to nějak se toho dotýkala. Jo, akorát při tom krémování samozřejmě natřít to, jo, ale jinak ten nos nechte na pokoji. Zhruba za týden začnete s těma tlakovými masážema, které vám teďka vysvětlím. Mm-hmm. Budete masírovat, dívejte se do zrcadla. Tady od toho místa, kde končí ty kosti, po tu špičku, po ten hrot, a nejvíc tady v té střední části, kde chceme, aby nám to zůstalo úzký. A budete používat tři prsty jako špetku, kdy prostě dvoma prstama to zmáčknete ze strany, jedním takhle ze zhora a takhle tímhle způsobem to zmáčknete. Jo? Mm-hmm. Zmáčknete to samozřejmě ze začátku jemněji, potom si budete na tom tlaku přidávat, ale je potřeba to opravdu fest zmáčknout a třeba 5-10 vteřin to podržet a povolit. Mm-hmm. Jo? Zase znova zmáčknout, držet, povolit. Tímhle způsobem to budete mačkat tak, aby se tam nevytvořily ty jizvy, aby to pěkně změklo ten nosánek, aby to vydrželo takhle, jak to je teďka v tuhle chvíli. Akorát je to ještě oteklé, ale pan doktor říkal, že za měsíc by to mělo být ono. Já jsem spokojená velice. Jako. Tak je to šílená změna. Reakci lidí si vůbec nedokážu představit ještě, protože sama jsem z toho byla úplně hotová. Že to vlastně nejsou já. Ale je to změna k lepšímu, jako určitě.